Roman Janoušek versus prostý občan. Jsme si před zákonem opravdu rovni. Pavel Bém, vzestup a pád politické naděje. A jaké to je žít s mámou v kriminále? Dobrý večer. To, že se policejní postup u nehody Romana Janouška nepovedl, přiznal už i policejní prezident. Bude se vyšetřovat a možná padnou i tresty. Takže je všechno v pořádku? To spíš naopak. Češi totiž už téměř chronicky nevěří tomu, že společnost, v níž žijeme, je spravedlivá. Dokazují to i průzkumy. A případ Janoušek frustraci lidí jen prohloubil. Porovnejme dva zákroky, při kterých policie postupovala diametrálně odlišně. Téma pro Zuzanu Tvaruškovou. Díky, to jste mi fakt pomohli. Já vám děkuju moc, byl takový jakoby neformální. Opatrně. Obyčejný člověk nespůsobil dopravní nehodu, nepřejel někoho, měl u sebe řidičský průkaz. Případ pražského podnikatele oživil v Janě Smetanové nepříjemnou vzpomínku na 2 roky starou událost. Jejího přítele Antonína Venta dopadla policejní hlídka, když stejně jako Roman Janoušek řídil pod vlivem alkoholu. 1,3 promile v krvi. Takhle mě vzali, prošacovali mě. Hlavně mi vypli i telefon, vyndali mi SIM kartu, všecko, že jsem nemohl nikomu nic. Následoval pobyt v cele a několikahodinový výslech, při kterému v přehřátém autě zemřel pes. Navzdory tomu, že policisty prosil, aby zvířeti pomohli. Myslím, že pokud k tomu nepoměru dojde, tak je potřeba to řádně pojmenovat. Nikdy to nesmí být předeno žádným tajemstvím. Roman Janoušek odjel po nehodě na záchytku. Po pár desítkách minut ho policie uchránila před novináři a vyvedla zadním vchodem. Výslech ho teprve čeká. Zde se posadil na židli, byl arrogantní, hned vykřikoval, že vše odmítá, spolupracoval. Přitom je tady zákaz telefonování, furt si hrál s telefonem. Pro oba muže přitom platí stejné zákony. Váhy spravedlnosti ale Janouškův případ rozkýval k nezastavení. Pod tlakem nakonec zasáhl policejní prezident. Připustil, že policie na místě zákrok nezvládla a šetří jej inspekce. Já jsem se chtěl veřejnosti omluvit jménem policie za toto selhání. Inspekce chtěla kdysi potrestat i policisty, kteří vyšetřovali pana Venta, a chtěla je trestně stíhat. Podle zjištění 168 hodin to ale státní zástupce odmítl. Kdyby aspoň omluva, nic neudělali. Já si myslím, že prostě ty policajti mají na tom vinu a chci, aby byli potrestáni všichni, kteří na tom tu vinu mají. Takže se nevzdáte? Nevzdám. Řidič Janoušek má zatím ještě jedno štěstí. Naboural ženě auto, pak ji svým offroadem srazil, polámal kosti a nezavolal záchranku. Obviněn byl z úmyslného ublížení na zdraví. Já nemám žádný to názor, se omlouvám, děkuji. Za podobný scénář poslal minulý pátek soud v Hradci Králové na 10 let do vězení Petra Němečka. I on řídil opilý, pohádal se s cizím mužem a schválně do něj najel autem. Souzen je za pokus o vraždu. Důvěra v právo a právní jistota bude jistě větší, když budou všichni vidět, že ve stejných případech se rozhoduje stejně, v podobných případech se rozhoduje podobně. Nejviditelnější podíl na nedůvěře v policii a justici mají hlavně kauzy, na které málo kdo z jejich špiček a z řad politické elity rád vzpomíná. Proslulý útěk Radovana Krejčíře, justiční a politická panika a machinace v případu exministra Jiřího Čunka. Z novějších třeba Mostecká uhelná. Příběhy z okresů se mezi nimi ztrácí, ale i oni jsou jen dalšími do série pochybností o slepé spravedlnosti, která měří všem stejně. Ne vždy jsou osoby, které používají právo pro hledání spravedlnosti osobami čestnými a budí takovýto dojem ve veřejnosti, tak možná i ta frustrace ohledně spravedlnosti pramení právě z toho. Společenskou frustraci Čechů naznačují i čísla. Až 77% se jich v průzkumu pro Českou televizi přiklání k tomu, že současný společenský systém je nespravedlivý. Bez pochyb mu věří pouhá 3%. Já se vůbec nedivím tomu volání. Lidé především mají pocit, že právo vůbec nefunguje. A když už tedy to právo má nějak zafungovat, tak jsou lidé zklamaní z toho, že ta reakce přichází buď to velmi pozdě, nebo je velmi rozpačitá.
I po letech křiku o boji se zločinem a korupcí velké ryby stále klidně proplouvají. I proto veřejnost dráždí přísné verdikty nad drobnými prohřešky. Roman Smetana, který počmáral politické plakáty, podle olomoucké soudkyně spáchal trestný čin. Odmítl veřejné práce, teď musí nastoupit do vězení. Samozřejmě si nemyslím, že takovýmto činem byla spravedlnost či demokracie v tomto státě nějak dramaticky ohrožena. Podle právníků nelze srovnávat nesrovnatelné. Na to možná lidé v touze po spravedlnosti občas zapomínají. Ovšem princip, že spravedlnost nesmí přicházet podle toho, jak mocný a silný je ten, kdo před ní stojí, je nespochybnitelný. Právě pro časy, kdy třeba tu moc už nebudou držet, aby měli i jako jednotlivci jistotu, že příští držitel moci nepoužije justici třeba proti účelově proti něm. Na to, jak bude vypadat trest pro Romana Janouška, si veřejnost bude muset počkat. To jeho kamarád, pražský exprimátor Pavel Bém, už musel konat. Dočasně přerušil členství v ODS, která ho dokonce vyzývá ke složení poslaneckého mandátu. A co na to jeho letitý ochránce? Prezidentu Václavu Klausovi na aféře vadí hlavně únik odposlechů, které prý ničí naši demokracii. No, v první řadě definitivně pohřbili kdysi tak nadějně odstartovanou politickou kariéru muže, jemuž sám Klaus vyšlapával cestu. Jak šel vlastně čas s Pavlem Bémem? Takže prosím, pan profesor si zaslouží ještě jeden potles. Jsem přesvědčen, že společně budeme jednat ku prospěchu Pražanů i celého našeho krásného města. Jsme tým. Je to tým Chyťte, chyťte pana primátora, já pozdravím. My jsme se pomyšli tady velmi úvabným způsobem. To budou mít novináři v Praze se fotografií. Jmenuji se Bém. Pavel Bém. Krásný pozdravy z nejvyššího vrcholu planety, domů do Prahy, do České republiky. Mějte se krásně. Přál bych vám, abyste tady mohli stát se mnou. Zdravím vás, ahoj. Ahoj v Praze. Mějte se moc hezky. Nejvyšší místo planety. Interberes. Ahoj. Pavle, takže všecko máme pochystaný, nemáme co ztratit. Na pohodu, v klidu, jenom ty věci jako nohy, super. Ty ruce a je to. Tak zlom vás. Ucí kamera, akce! Ano, mohli jsme pro vás udělat normální politickou reklamu a krásnou. Umělý smích, falešné sliby a potom nějaká ta vábnička pro voliče. Jenomže oni nám řekli ne. A my jsme řekli ano, proč ne? A jestli ano, tak jo. A nebo možná ne? Ano, je to super, s tímhle to vyhrajem. A nebo ne? No, tak to je druhá možnost, no. Sešlo se nás tady strašně moc, protože já myslím, že všichni máme tuto dvojici opravdu, opravdu rádi. A to je jasné vyjádření toho. Mě zaujala jedna věc na serveru aktuálně.cz. Ten před pár dny zveřejnil slovníček pojmů z pražského prostředí. Tak jestli se vás můžu dotázat, zda nějaké z těch pojmů znáte. Kdo to je třeba Voldemort? Já se nezabývám otázkou různých přezdívek a řekněme argotu.
To je přece stělesnění zla, to je symbol a místo, od kterého není možné očekávat nic dobrého. A víte, kdo tuto přezdívku nese v pražském prostředí? A které je koncentrací a symbolem zla, takže v tomto ohledu Voldemorta znám, ale je mi úplně jedno, kdo o tom druhém říká, že je právě takovým symbolem zla. Já si myslím, že toto je... Víte, že tuto přezdívku nese pan Janoušek, váš kamarád? Víte, pan Janoušek je člověk, o kterém už jste vy osobně natočila tolik reportáží. Sdělovací prostředky napsaly tak neuvěřitelné množství virtuálních mýtů. Cyrile, prosím, jsi křesťan? No. Aspoň trošičku se řídíš desaterem. Samozřejmě. To znamená, nelžeš no, a slíbíš, že tady teďka nebudeš lhát. Jasně, samozřejmě. Výborně. No. To je lež. Není. To je virtuální mystifikace. A řekne vám to každý, kdo se na to podívá. Ty jsi mluvil dlouho, nech taky prosím pěkně domluvit mě, abych ti mohl ukázat, no, kde všude si lhal. Papírově. Kde všude tady, si lhal. Milí Cyrile, prostě si tady vylhal od začátku až do konce. Ty lžeš. Ty znovu lžeš. Cyrile, nelži, člověče. Ne, pane primátore. Pravda? Za chvíli, jenom já se chci zeptat tady. To je jedna mystifikace za druhou. A realita je taková, že opět, už asi po 15. dnes neříkáš pravdu, tedy já říkám, lžeš. Když to slyším, tak nevěřím svým vlastním uším. To znamená jít do cukrárny v Praze? Já do cukrárny chodím velmi, velmi často a velmi rád, protože mám rád sladké, takže jít do cukrárny znamená užít si něčeho, co může obohatit prostým cukrem váš mozek a ten mozek potom lépe pracuje a funguje. No, podle slovníčku to znamená navštívit sídlo Romana Janouška. Ale to možná platí u vás, ale v každém případě to jsou příběhy, které nemají ani hlavu, ani patu. Takže, pane primátore, já vám moc děkuji za to, co jste pro Prahu vykonal. Skoro jako mateřská školka. Ve skutečnosti